Takže jsem tady zrovna u toho nebyl přímo v ten moment, takže to asi nemůžu nějak popsat moc, ale ve smyslu se nic nestalo. No. Pan se chtěl vyfotit, jak hažel obálku do urny, omylem mu tam spadla prázdná obálka. On spanikařil a během vteřiny ji chtěl vytáhnout, takže upadl urnu, otevřel a jinak jsme ho zarazili, nebo teda přítomně jsem nebyl u toho zrovna. Zarazili a urna se zavřela, zapečetila a teď takže, takže došlo k otevření urny? Došlo. Hlásili jste to někde, protože vy máte povinnost, pokud něčemu takovému dojde, tak to určitě nahlásit, ne? No, nehlásili. Jakoby, protože nedošlo k nějakému, bylo tady zrovna spousta lidí a nedošlo, jakoby, nikdo nevyzahoval žádné hlasy ani na to. Prostě nemanipuloval s hlasovacími lístky v urně, bylo tady spousta svědků na to a řešili jsme to se starostkou obce potom a nehlasili jsme to. Ne? Takže tady on to, jako, on to otevřel, jo? On tam to se předtím. Jak to v šoku popadlo, tak se... A já jsem vás slyšela, že on ten dotyčný se v těch lístkách hrabal, jako, že se snažil najít ten svůj potom. Jakože došlo k tomu kontaktu, že on měl, ten dotyčný měl přístup ano, k těm obálkům. Ano, ale z ničeho nebo nešel, prostě vzal tu obálku, ještě se podíval, že tam je listek, dal to zpátky a v kuránu jsme ho zarazili, co to dělá, ale v tom šoku, víte, jak se nás, ani na obálku, a pak se podíval, protože se to všichni viděli, a říkal, je tam je listek, tak to není, protože já jsem měl čistou, jo. Hodil tam zpátky, my jsme ho nezarazili, že všechno, až nechá tak, to tam je. Ona se zavřela a on odcházel. Všichni viděli, že neměla vůbec nic v rukou. Včera, ale já jsem nenašla občanku, musela